Dobrý den, já se jmenuji Radim Friedl a dnes jsem vám přišel pokusit se zodpovědět o otázku, kterou zná určitě každý dospělý, který kdy cestoval s malými dětmi, kdy ta fatální otázka je, už tam budem? Já děkuji Petru Krčmářovi za poměrně vyčerpávající přednášku. Ono to má i tu nevýhodu, o které mluvil na začátku Ondřej. My se tady potkáváme už 11. rokem, potkáváme se i na Linux Festu, Linux Days a ty témata se recyklují, opakují se. Proto mě překvapilo na začátku ta statistika, kolik lidí dneska se tady objevilo a jsou tady poprvé nebo méně než 4krát. Ta přednáška od Petra, skutečně pár věcí se tam bude recyklovat. Já když jsem si retrospektivně díval na minulé ročníky, tak po asi 3. ročníku se mi do hlavy jako vbrysklo, že už jsem to někde slyšel a úplně to opakuje, nebo připomíná to komedii od Adama Sandlera, kdy ta dívka trpí poruchou paměti a druhý den se jí to musí opakovat znova. To znamená, i my dnes si de facto opakujeme stála témata, která jsou tady s náma už 30 let. Potřebujeme přejít na IPv6, protože s IPv4 už nic dalšího moc neuděláme. Dokonce IETF už de facto přestalo pracovat nad tím protokolem IPv4, protože budoucnost je jasná, je to IPv6. Pojďme si zopakovat, co se od minulého roku, od minulého semináře Dne IPv6, co se událo v České republice. Tak za prvé dočkali jsme se vlny. Vlna to je historická událost v oblasti T-Mobileu nebo v kontextu T-Mobileu, kdy někdy v květnu 25 T-Mobile konečně začal povolovat IPv6 konektivitu na své mobilní síti. Dneska dosahujeme, nebo Cloudflare vidí T-Mobile jeho adopci IPv6 na nějakých 43%. Opět to koreluje s chováním nebo to, co ukazuje Google, to znamená během víkendového provozu se ty čísla mírně navyšují. Napravo vidíte graf od Apeniku, opět je to na ASN českého T-Mobileu a tady vy můžete vidět ten nárůst toho provozu. To znamená v okamžiku, kdy se 6 objevila na těch mobilních datech, tak vidíte tu v úzovkách hokejku, kdy to z nějakých 10% se obratem po pár měsících dostalo na aktuálních více než 45%. Dole vidíte seznam nebo lídry za oblast České republiky, jak je vidí Apenik, takže vidíme tam klasickou trojku, O2, T-Mobile, Vodafone, potom tam máme zářný net a následuje Poda, která má suverénně největší zastoupení 6 dneska mezi operátory pro pozemní sítě. Novinkou, která se tam dostala, tak je tam tlapák neboli tlapnet. Tady musím ohlásit malé osobní vítězství. Po 2 letech jsem je donutil k tomu, aby mi zprovoznili na jedné Wi-Fi přípojce 6. Takže podařilo se. Takže ten, kdo má svého poskytovatele, typicky nějakého Wi-Fináře, vytrvejte, otravujte, ono to přijde. Druhá věc, dostáváme se už k té recyklaci, to, o čem mluvil Petr. Google 28. března 2026 poprvé zaznamenal na svých statistikách přístupu ke své vlastní infrastruktuře více než 50%. Je pravda, vydrželo to tam jenom 3 týdny. Teď aktuální statistika, která je za minulý víkend, tak už jsme se dostali opět pod 50%. Nicméně ten směr je naprosto jasný a určuje to ten vývoj. I přes pracovní týden už se nedostává Google pod 45%. Apenik
sleduje tuto statistiku celosvětově a existuje leaderboard, který dneska aktuálně vede svatá Helena. Asi nebudete vědět, kde svatá Helena vůbec leží na zeměkouli. A těch podobných případů se tam vmísilo mezi ty technologické lídry, jako je Německo, Francie, Amerika, tak se tam vmísilo několik a oni mají jednoho společného jmenovatele. Tady na tom grafu u té svaté Heleny je ještě zajímavá jedna věc. Ono se to de facto z 10% dostalo nad 86 procent, na skoro 87% se to dostalo během jednoho měsíce. Bude někdo vědět, čím by to mohlo být? Ten jmenovatel je naprosto zřejmý, je to Starlink. Je to Elonův Starlink, který se neustále rozšiřuje po celém světě a tak, jak se mu podařila disrupce v automotive, tak se mu postupně daří disrupce i v oblasti telekomunikací. Se zvyšující se pokrytí celosvětově, zvyšující se rychlostí a se Starlink začíná být běžnou součástí životu i lidí, kteří jsou typicky na venkově uprostřed Evropy, protože po snížení ceny tak se to začíná stávat ten Starlink opravdu zajímavou volbou pro lidi, kteří bojují s místními wifináři, kteří zaspali dobu někde před 15 lety a jsou stále na 15-10 megabitech. A DSL není dostupná. Třetí věc, která se udála od minulého roku, tak je to určitě oblast Microsoftu, respektive Microsoft vydal privátní preview funkcionality Sealat. Tato funkcionalita je ze strany korporátu nebo enterpriseů byla poptávána u Microsoftu dlouhou dobu. Jeden z těch největších poptávajících je Google, mluvila o tom Jen Linková. Mimo jiné, Google je v podstatě první firma, která globálně nasadila ve své lokální síti IPv6 mostly. U nich v Google se došlo k tomu, že nejenom, že jsme vyčerpali veřejné čtyřkové adresy, ale Google dokázal nemožné, on vyčerpal i ty lokální čtyřkové adresy. To znamená, dostali se do stavu, kdy ze zoufalství začali používat i CG-natové adresy v rámci své sítě. Dostali se do toho stavu, že potřebovali teda nějak tu situaci řešit a nasazením dual stacku si příliš nepomůžou. Tak přesně jak to tady už zaznělo a zazně to dneska asi několikrát ještě. Klíčem k tomu úspěchu je udělat tu síť pouze šestkovou. Mít tam jeden stack, starat se o jeden stack, je to levnější, je to jednodušší z pohledu té zprávy. Špatná zpráva u toho Sealatu je, respektive Sealat jako takový, máme to nasazeno v testu, funguje to dobře, objevil se tam jeden bug, který se pravděpodobně bude řešit, nicméně globálně to funguje velmi dobře a jediná špatná zpráva na tom Sealatu aktuálně je to, že Microsoft zatím neohlásil, kdy to uvolní oficiálně do distribuce. Blíží se nám 26H2, podzimní vydání Windows 11, nicméně není tam zatím ten Sealat jako oznámen, že by byl obsazen. Čtvrtá zpráva, kterou jsem chtěl zmínit, tak je to Sealat pro Linux. Bude o tom mluvit Ondřej, jinak Ondřej je člověk, kterému vděčíme za to, že evangelizuje IPv6 mostly po celé Evropě minimálně a je to člověk, který i stojí za tím, že do toho Linux Network Manageru, že se to tam konečně snad dostane na podzim ve verzi 1.58 a zároveň na podzim by se měla objevit první distribuce Linuxová, která by v základu měla splňovat ten princip IPv6 mostly. Je to Fedora ve verzi 43, tuším, která by měla být připravena na to fungování v síti IPv6 mostly.
A v neposlední řadě je tu záležitost, které jste si mohli všimnout už před měsícem. Radek Zajíc tady dneska nemá přednášku. Člověk by tedy snadno mohl nabít dojmu, že už tam jsme, protože Radek už nemá o čem povídat, nicméně ta pravda je prostá. Radek tady s náma dneska je a prostě Radek nestihl CFPčko pro podání přihlášky. To je celý příběh. Pohled z druhé strany. Ty grafy, nebo ty čísla o tom, jak vypadají ty statistiky celosvětově, tak musíme se podívat i na příběh z té druhé strany. Máme tady CDN 77, což je CDN provider, který působí celosvětově. Je to úspěšný produkt, který má českého foundera. A před 2 měsíci publikoval tento post, ve kterém bylo uvedeno, že síť, která je schopna generovat v píku 77 terabitů, tak objem toho provozu, který je po 6, tak je pouhých 10%. To znamená, to se vracíme zpátky k těm statistikám. Internet není pouze Google. To znamená, máme ty statistiky od Google, máme Apenic, máme Cisco, máme Facebook. Tyto poskytují statistiky pro šestkový provoz, plus minus se to shoduje. Nicméně ta 6 je potřeba se na to podívat i střídně z druhé strany, ze strany těch poskytovatelů. 6 se stala, nebo důležitá zmínka je i to, že například Čína, která je obrovský driver adopce 6, tak není obsažena v těch statistikách Google, protože Google služby jsou v Číně blokovány. Druhým případem je Rusko, kde Google služby jsou velmi razantně zpomalovány anebo rovnou blokovány. Ruská tajná služba Roskomandor tak začal bedlivě sledovat a blokovat přístupy z Ruska směrem do volného světa. A na začátku Rusové poměrně záhy objevili to, že 6 je cestou ven, protože Roskomandor jaksi zapomněl tu 6 bedlivě sledovat a blokovat. To znamená, že 6 se během několika měsíců objevila ve statistikách v nárůstu desítek procent během měsíce. Roskomandor si toho nečekaně všiml a opět rozšířil se i na to, že tu 6 začal blokovat taky. Další případ, kdy 6 je předmětem třídního boje, tak to je Írán. Ještě na přelomu roku tak v Iránu byl podíl provozu 6 na celkovém provozu Iránu něco kolem 25%. Nicméně 8. ledna 26, tak Irán na popud toho, že 6 je bránou do volného světa opět, tak bylo rozhodnuto o tom státními úřady Iránu, že začali blokovat 6 a dostalo se to de facto na nulu dneska. Pojďme se podívat, jak jsme na tom dneska z té adopcí 6 na určitých oblastech nebo na obvyklých oblastech v našem provozu nebo obecně na internetu. DNS registrátoři, web hosting. Řekněme, že 6 je u tohoto typu služeb nebo tohoto typu podnikání naprosto absolutní minimum dneska. Pokud dnes najdete službu podnikající v tomto oboru a která nepodporuje 6, tak je to obrovský red flag. Měli byste si opravdu rozmyslet, jestli s těma lidma ještě chcete něco obchodovat, respektive provádět, protože 6 v těchto oblastech je opravdu nutná. Cloudoví provideři, nebo někdy se říká taky hyperscaleři, jsou to dneska producenti obsahu nebo producenti provozu na tom internetu z velké části. Ta centralizace toho internetu pokračuje a řekněme naprostá většina těch cloud providerů z hlediska interní infrastruktury tak dneska funguje
IPv6 only v těch datacentrech a tu šestku publikují pouze na Edge směrem k uživatelům. Má to samozřejmě výhody a dneska už by se nemohli dostat ani zpátky jako směrem k provozování interní infrastruktury na čtyřkových adresách. Samozřejmě ne všechno je dokonalé. U těch cloud providerů tak máme tam stále množství služeb, které nejsou povolené v režimu IPv6. Nicméně prakticky každý měsíc přibývají nová oznámení o službách, které ta velká trojka, to znamená Azure, AWS a Google, zprovozují pomocí IPv6. Takřka bez nějakého, jak to říct, takřka skrytě došlo k tomu, že dnes největší operátoři mailového řešení, což je Microsoft a Google, tak na svých mailových řešeních přešli na IPv6 only, respektive interně. To znamená, oni nadále můžou mailovat samozřejmě se čtyřkovým světem, nicméně šestka je u nich provozována na těch mailových platformách nativně a je preferovaná. To znamená, je velká pravděpodobnost, že pokud dneska máte nějaké maily, které si posíláte, tak jsou přenášený pouze po šestce a není tam využitá žádný čtyřkový provoz. V ruku v ruce s tou velkou dvojkou jde i lokální seznam. Tady můžete vidět na té ukázce e-maily, které jsou odeslané mezi těmito platformami, tak nevyužili žádnou čtyřku. Mobilní operátoři. Mobilní operátoři celosvětově jsou tahouni adopce šestky. A není to záležitost, která by byla tady posledních 5 let, je to tady už opravdu dlouho. Především budeme zmiňovat americký T-Mobile, který stojí za tím, že Google v roce 2012 implementoval do Androidu 4.0, což je Jelly Bean, tuším, tak implementoval podporu IPv6, je to Galaxy S2, rok 2012, to znamená 14 let zpátky. Krátce na to, v podstatě za rok, tak se objevila podpora pro 464 XLAT, neboli single stackové řešení pro mobilní operátory, podpora v Androidu 4.3 pro telefony Galaxy S4 a následovaly další Androidí telefony. iPhone, respektive Apple, se v 464 XLAT nějakou dobu bránil a teprve až s uvedením iPhoneu 7 v roce 2016 tak přišla oficiální podpora pro režim 464 XLAT. Tady se můžeme vrátit zpátky k našemu českému rybníčku. Všichni 3 naši operátoři tak šestku už konečně mají, díky za to, nicméně stále ji používají v režimu dual stack. To znamená, z pohledu operátora dvojí práce potřebují udržovat 2 stacky. Proč například T-Mobile nezavedl tu šestku už rovnou ve 464 XLAT, to je záhadou. Radek Zajíc tak měl to v T-Mobilem labu už před 10 lety, proč to neoživili teď při tom rolloutu, to je otázka. Dále to můžeme ještě se na to podívat z toho pohledu, že ten 464 XLAT je opravdu většinový i u zahraničních operátorů. Můžeme se podívat do Německa, kde T-Mobile Deutschland taky používá 464 XLAT. Proč jsme u nás zavedli teprve pouze ten dual stack, je otázka. Trošku mi to připomíná 90. léta, když ještě v roce 1988 SPT Telekom tehdy nabízel, mohutně promoval ISDN modemy za korunu, když o 100 km nebo 200 km vedle, tak německý T-Com zaváděl už ADSL-ku, dramaticky jiná služba. U content providerů, nebo řekněme obecně weby, které konzumujeme na tom internetu, tak tady ta situace není ještě tak růžová.
řekněme, že velice často ještě narazíme na weby, které jsou čistě čtyřkové, anebo jsou čtyřkové z podstatné části. Příkladem tady může být domácí Alza, která využívá služeb Cloudflareu stejně jako množství jiných webů, a přesto, že tak jak hovořil Petr Krčmář, zapnutí šestky při využívání služeb Cloudflareu je úplně jednoduché, tak oni přesto Alza, když přešla na Cloudflare, tak byli čistě šestkoví, ale potom po nějaké době to rollbacknuli pro ty některé části, jak to jde vidět na tom screenshotu, a vrátili se na některé části pouze na tu čtyřku. Globálně věci, které dneska konzumují většinu provozu, jako je to Instagram, YouTube, Facebook, to už jsou oblasti, které umí fungovat na čistě IPv6 only, to znamená, pokud si vytvoříte nějakou testovací VLANu, síť, která je čistě šestková, tak tento obsah můžete konzumovat naprosto bez problémů. Jedna z firem, která do šestky se poslední dobou velice obula, tak je trošku překvapení, je to německý SAP. Obecně německý trh velice drivuje tu adopci šestku i v korporátní sféře. Jedna z výsledků toho interního vývoje té šestky v tom SAPu, tak vyvinuli si nástroj, a uvolnili ho na GitHubu, pomocí kterého lze automatizovaně kontrolovat nebo testovat ty weby, jak jsou připravené na režim IPv6 only. Já jsem si udělal test na náhodně vybrané weby, které jsou shodou okolností z akademického prostředí, a ku podivu naše domácí ostravská VŠB z toho vyšla úplně nejlíp. Trošku mě to zarazilo, ČVUT, VUT, ten výsledek není úplně dobrý. Ruku v ruce podíval jsem se i na publikační činnost, jak to vypadá s diplomovými prácemi, kolik z nich se týká šestky. A opravdu to taky není úplně pěkný pohled, protože člověk nabývá dojmu, že o tu šestku se v tom edukačním prostoru moc lidí jako nezajímá. Už se to navazuje na to, co potom potkáváme v komerčním sektoru, kdy potkat člověka, který rozumí šestce, umí s ní pracovat, tak je to problém. Spýtam sa, je tu niekto zo Slovenska? Hej, může být i horší než u nás. YouTube mi nabídl přednášku od docenta Gurského z Univerzity Pavla Josefa Šafárika v Košicích. Doporučuji shlédnout. Fantastická přednáška, kde popisuje jak čtyřku, ale hlavně je tam více než hodinové představení šestkového protokolu. Opravdu je to dobře udělané, klobouk dolů před panem Gurským. Co mě ale nemile překvapilo. Pan Gurský tam zmiňuje to, že Košická univerzita, což je dneska se tam mají cirka 7,5 tisíce studentů, tak mají přidělenou šestku, mají tam prefix 48 a dle jeho slov na celé té škole tak dneska mají 8 počítačů, kteří mají šestku povolenou. Jo, to znamená, ta edukace, nad tím bychom se měli jako zamyslet, a je tam ještě spousty práce. A dostáváme se k poslednímu bodu, který jsem chtěl zmínit, tak to jsou ISPčka. Ano, ISPčka, respektive poskytovatele internetu v pozemních sítích, je ten problém, který dneska máme nejenom v České republice, ale máme ho celosvětově. Ten problém spočívá v tom, že ta dostupnost té šestky je řádově menší než u těch mobilních operátorů. Mobilní operátoři ti opravdu drivují tu adopci šestky, ta implementace je v uvozovkách jednoduchá,
ty zařízení, které jsou na tom provozované, fungují bezproblémově, nejsou na to stížnosti, funguje to opravdu dobře. Směřuje to i k tomu, že ta první implementace 6, která se objevila, nebo ta nejzmiňovanější, což je T-Mobile USA, tak je to před 14 lety. Ty diskuze, které občas míváme s těma ISPčkama, tak jsou někdy opravdu bouřlivé. My se tam potkáváme jako ta druhá strana, kdy potřebujeme zajišťovat pro podniky konektivitu. My už preferujeme, aby ta 6 tam implementovaná byla tam součástí do dodávky, dochází tam potom k situacím typicky veřejná zakázka připojení k internetu, oni si tam vysoutěží tu konektivitu, řeší se tam záložní konektivita a řeší se tam, že tam má být i 6. V té chvíli velice často u těch operátorů je tam zděšení, Franto, oni opravdu chtějí tu 6, co budeme dělat? Takže potom se to implementuje velice narychlo, protože ti lidi opravdu najít ISPčko, které má zvládnutou tu 6 od A do Z, což znamená od implementace, návrh, ale samozřejmě i ten support je dosud problém. Ale jde to. Na druhou stranu máme tady množství operátorů, kteří 6 zvládají dobře. Zmíním ostravskou podu, která se úspěšně rozmáhá po celé České republice. Jak jste viděli na té statistice, tak oni dneska mají nějakých 56% provozu dle APNICu po 6. Dneska typická SOHO přípojka je na GPONu. Dostáváte tam aktuálně pouze prefix 64. Ano, je to špatně, poda o tom ví a dokonce už se to po 4 letech zase debat se to dostalo do té fáze, že můžu říct, připravuje se rollout změny adresního plánu u té pody, to znamená, konečně bude možné získat u nich to, co je pomocí doporučení pro operátory, to znamená 56. Někteří operátoři, konkrétně v Česku, tak oni se zabývají různými věcmi. Máme tady přidruženou výrobu ve smyslu, máme tady výkopové práce, máme tady reklamu, ale narazil jsem na 2 operátory v České republice, kteří jsou opravdu něco extra, protože nabízejí stroj času. Ten první, ten černý blok, dělali jsme troubleshooting na jedné SOHO přípojce, která se chovala divně a skončilo to tak, že jsme si na tu ethernetovou přípojku připojili přímo notebook. A co nás jako čekalo, tak to nás upřímně překvapilo, obratem jsme se objevili v 90. Protože z tohoto ethernetového kabelu jsme dostali 4 adresu veřejnou pomocí DHCP. OK. Jenže ta IP adresa byla jiná od toho, než byla ta přípojka. Což znamenalo to, že jsme zkusili změnit MAC adresu ručně na tom notebooku a ouha, dostali jsme novou další 4 adresu. To znamená, jsou dodnes operátoři, mimo jiné ten operátor samozřejmě 6 nenabízí. V jakém stavu je ta 4, to si můžeme udělat ten obrázek tady na tomto. Druhý případ je operátor, který je jeden z největších v České republice a dostali jsme poměrně divoké hlášení od toho zákazníka, že pravděpodobně došlo k nějakému hacknutí té sítě. Jak vidíte na tom traceroutu, tak jsou tam adresy, které mají příponu nebo TLDčko VN. Budete někdo vědět, kdo to je? Operátor nemenovat. Je to Vietnam, což znamená u toho českého zákazníka a českého operátora je to samozřejmě trošku matoucí a postupným zkoumáním a dotazováním toho operátora, tak jsme přišli na to, že ten operátor používá adresy, které v prvním oktetu jsou 14, tak je používá pro adresování své interní sítě MPLS. Když jsme se v to ptali v roce
22, tak to bylo úsměvné a já jsem se shodou okolností týden před dneškem, před týdnem jsem se ptal, zdali to tam ještě je a odpověď byla, ano, stále to tady máme. Máte s tím nějaký problém? Ty adresy začínající na 14, tak se používaly pro adresování takzvaných veřejných sítí, jestli to říkám správně, X25. A ono se od toho opustilo a tyto adresy, dedikované adresy byly v roce 2008, tak byly vráceny do IANA s tím, že v roce 2010 byly tyto adresy volně přiřazeny registrátorům. Konkrétně skončily u APNICu. To znamená, vy dneska můžete potkat ty adresy začínající na 14, tak je můžete potkat v tom regionu, to znamená Vietnam, Korea a tedy. Přesto ten operátor dneska stále ty 14kové adresy, což je v podstatě IP squatting, tak stále si je používá v té svoji interní síti. Ten zákazník z toho nebyl úplně nadšen, z toho hlášení, a zároveň i Next Generation Firewall je z toho poněkud zmaten, že tam se používá 14ková v podstatě veřejná adresa v tom lokálním prostředí. Kdybychom nebo možná znáte příběh na sklonku 19. století, kdy New York se potýkal s takzvanou krizi koňského hnoje. A to znamenalo to, že město se rozšiřovalo, tehdejší běžná doprava byly koňské povozy a s tím, jak škálovalo to město, tak ta doprava úplně neškálovala dobře s tím. To znamená, ty ulice byly zaplněny koňským trusem, dokonce se tam objevovaly mrtvá zvířata, která už nedojeli do cíle. A kdybyste se tehdy zeptali těch družkařů, co chceme nebo co potřebujeme, tak by ta odpověď byla asi takováto. Potřebujeme větší stáje, potřebujeme lepší úklid, ale hlavně potřebujeme rychlejší koně. A to je tak asi dnes, jak by se na tuto otázku, na otázku zdali máme 4, potřebujeme 6, jak by odpověděl běžný člověk. On ten kontext nezná. My ten kontext známe, protože stojíme na té druhé straně jako pro poskytovatele služeb, správci serverů a tedy. Což znamená, dneska ta otázka není o tom, že bychom chtěli nějakým způsobem optimalizovat, upravovat 4. To je opravdu už, to je minulost. 4 už není vyvíjena, není reálná možnost ji rozšiřovat. Samozřejmě občas přijde někdo, aktuálně je to IPv8, který se snaží o resuscitování toho koně, ale pořád je to kůň. My už potřebujeme přestoupit z toho koně na ten jiný dopravní prostředek. Ondřej Filip tady měl minulý rok výbornou přednášku o tom, co se může stát v okamžiku, kdy se na úroveň Afriniku, v organizaci Afriniku, co se tam stalo. V podstatě Afrinik přišel o 4kové adresy pomocí nějakého podvodného jednání. Docela nedávno proběhl meeting Afriniku a v podstatě to, co ředitel Afriniku řekl, už to nebudeme řešit, co se stalo, pojďme se soustředit na to, že budeme nasazovat 6. Ta původní představa protokol nebo systému IPv4 tak byla v podstatě o tom, že IP adresy jsou zdarma, nepočítalo se s tím, že se s tím nikdy bude obchodovat. A samozřejmě tady jsme se dostali do té fáze, kdy 4kové adresy je nedostatek, proto objevili se různí obchodníci a začalo se s tím obchodovat. Dnešní realita, ti jednotliví registrátoři skutečně nebyli připraveni na to, že budou obchodovat nebo mít ve správě nějakou komoditu, která představuje dneska stovky milionů dolarů. Proto vznikl ten problém. Adresy se hledají všude, existují skutečně dneska
huntři pro čtyřkové bloky, které vyhledávají, jednají s těmi firmami a pokouší se je odkoupit, aby je následně buď to prodali, nebo pronajeli. Kam to vede? Existují přesuny mezi kontinenty, vzniká s tím samozřejmě problém v tom, že je tady, řeší se reputace těch čtyřkových adres, což znamená, máme problém v tom, že se dostanete nějakou čtyřkovou adresu, ale ta čtyřková adresa má za sebou mnohdy krutý život. Teď naposledy se objevil v uvozovkách problém u českého providera, který končí u VPSek s VMware platformou díky očividným problémům ohledně licencování a směřuje svoje zákazníky k tomu, že musí si zmigrovat svoje stroje na jinou platformu a v souvislosti s tím, tak oni si musí změnit adresu. Vyvolalo to poměrně velkou nevoli, protože mám tady, klasická hláška bylo, mám tady u vás adresu, kterou mám 10 let, mám na ní historii, mám na ní vyladěný mailový server, vy mi teďka budete dávat novou čtyřkovou adresu a byl s tím samozřejmě, je s tím problém. Ruku v ruce s tím, jak rostou cloud provideři, tak ti provideři mají obrovský balík peněz, který dokážou využít, zneužít pro nákupy a samozřejmě noví provideři mají opravdu problém s tím poskytovatele služeb, kde ty čtyřkové adresy získat. Jedna z překvapujících věcí, která se objevila na Nogu na Novém Zélandě, tak byla informace o tom, že čtyřkové adresy na válkou zmítané Ukrajině tak se nejenom dostávají do ruských rukou na okupovaných územích, ale zároveň se došlo k velkému odlivu čtyřkových adres z Ukrajiny od února 2022 směrem do Ameriky. To znamená, máme tady velké množství adres, které byly původně v ukrajinských rukou a nyní se objevují pod AT&T. To znamená, opět jde o to, že se jakýsi velký operátor někde využívá svoji moc za pomoci peněz a odlívá si adresy za nějakých podmínek ze země, která má trošku jiné problémy. Co vidíme na těch domácích přípojkách, to, co zmiňoval Petr Krčmář. Dneska ta situace je taková, že naprostá většina lidí nebo těch koncových uživatelů, kteří mají ty domácí přípojky a mají tam povolený dual stack, tak o tom v podstatě ani neví, že tam ten dual stack mají. Funguje to bezproblémově. V okamžiku, kdy se tam nasadí nějaká statistika, tak se obratem zjistí, že objem jejich šestkového provozu je bezpečně nad 50%, protože tam konzumují typický obsah, jako je YouTube a Instagram. Překvapením trošku je, že dneska naprosto převládající v oblasti poskytování televizního vysílání, tak je IPTV, tak v České republice ty IPTV většinou nejsou dostupné pomocí šestky. Operátoři to řeší pomocí dedikovaného routingu do vlastní sítí, to znamená, nezatěžuje to jejich CGNAT, ale většina těch poskytovatelů šestku dneska nenabízí na IPTV. Dual stack je jednoduchý na nasazení. To je prostě fakt. Ale co je ta vlastní otázka, nebo ta správná otázka je, jak se zbavit té čtyřky. Protože vy jakožto operátor nechcete monitorovat, nechcete spravovat dva ty stacky směrem k tomu uživateli. Proto se dneska začínají prosazovat, a je to opět v zahraničí, tak se začínají prosazovat systémy, jak doručovat po single stacku konektivitu směrem k uživatelům. A to, co se dneska nejvíce prosazuje, tak to jsou dva protokoly MAP-T a MAP-E. MAP-T nasadil anglický Sky v Anglii a v Itálii a MAP-E je dneska de facto primární protokol pro poskytování nebo funkcionalita, princip, který se používá v Japonsku, který je jeden z driverů adopce šestky na světě. Co bychom chtěli od těch poskytovatelů?
Prefix delegace 56, stabilní delegace, to znamená, nechceme, aby se nám ty prefixy měnily, a rozumný support. To znamená, pokud reportujeme, že nám něco nefunguje, aby ta druhá strana vůbec věděla, co to 6 je. Děkuji za pozornost. Děkujeme. Já ještě než na to zapomenu, tak tady mám taky dáreček od organizátorů. Vypadá to jako láhev a podle mě to je něco mnohem užitečnějšího. Máme tady prostor pro pár dotazů. Vidím tady spoustu dotazů na sledu a zeptám se nejdřív tady nějaký dotaz z publika. Někdo by se chtěl zeptat na mikrofon? Poprvé, po druhé. Dobře, tak se jdeme podívat na dotazy. Oni to jsou zase spíš komentáře, takže za prvé, není to Roskomandor, ale Roskomnadzor jako dozor a dobře, není to děkuji. tajná služba, je to něco jako ČTU. Dobře. Další, ten příklad z XGBE jsem nepochopil, co je zvláštního na tom, že když změníte MAC adresu, tak od DHCP dostanete jinou IPv4 adresu? Ten příklad je zjevný v tom, že tam nefunguje naprosto žádná sekurita na úrovni v last mile, to znamená, změníte si MAC adresu, dostanete novou 4kovou adresu. To je asi ten princip. V okamžiku, kdy já pracuji dneska s materiálem, který je omezený a je cenný, což je 4ková adresa, a chci tam definovat nějakou základní sekuritu, tohle to je asi fail. Díky za vysvětlení. Bohdan Ghomutský se ptá, lze vysvětlit nezapnutí IPv6 ochranou od scrapingu dat a spamu, kde limitovaný počet adres je lepší pro filtraci, potřebuje-li IPv6 jiný přístup než IPv4? To je zajímavá otázka, taková dvojsečná, že jo? Jestli můžeš zodpovědět. Já to zkusím. Dobře. Záleží. To se fakt jako nedá snadno říct. Takže záleží, jako na jaké straně toho scrappingu jste. Pokud jste člověk, co chce scrapovat weby a schováte se za KeyRedGate nad nějakého velkého mobilního poskytovatele, máte trošku lepší život a ty lidi, co se snaží ty weby obránit, tak mají trošku horší život, protože pokud z jedné IP adresy, napadá mě zrovna slavný katastrální mapa, která má teďka takovou šílenou kapču, že to je fakt jako zábavná hra, ale abyste se dozvěděli ty údaje, tak je fakt lepší se přihlásit toho občana. No, že vlastně pokud ten scrapper se bude schovávat za CG na ten mobilního operátora, kde zároveň běží spousta legitimního provozu, tak vlastně asi jako v tomhle ohledu to nasazení IPv6 je lepší, protože tam ten NAT není. Na druhou stranu ano, 6 vám dá nekonečné množství adres, takže vy můžete každý jeden požadavek poslat z jiné IP adresy a je to úplně v pohodě a samozřejmě ta cílová síť se s tím musí nějak vypořádat. Takže z tohoto pohledu je to vlastně horší. Na druhou stranu, vy jakožto poskytovatel té konektivity nebo těch dat, které nechcete skrapovat, tak určitě rozhodně nemůžete účtovat každou jednu IPv6 adresu samostatně, protože kdybyste to dělali, tak vám někdo vyčerpá paměť jenom tím, že pošle každý požadavek z jiné adresy. Takže vždycky musíte nějakým způsobem agregovat. Úplně nejzákladnější agregace bude /64, takže jedna podsíť. Samozřejmě, když víte, že zákazníci mají /48, tak asi má smysl zablokovat celou 48. A pak vím, že třeba takový nějaký ten ekonomický systém ministerstva financí, myslím, že ARES, třeba zablokoval kompletně ty IPv6 tunely od Hurricane Electric 2001, 678 nebo co to je, protože prostě tam, jako když někdo zablokoval jeden 48 tunel, tak požádal další a takhle prostě ty lidi šli neustále, prostě došli nervy, což samozřejmě sebou bere nějaký jako vedlejší škody, ale to se nic nedá dělat. Takže jestli IPv6 je horší nebo lepší proti skrapování, no záleží. Obě varianty jsou možné. Dobře, tak to jsem odpověděl já teda, tak pojďme na další otázku. Jára Svoboda se ptá, jak na IPv6 u Tlapnetu, když jsem na začátku roku ptal, paní Jindřich nevěděla, co to je, pak mi zavolala zpět, že nemají a nebude. Snižte ten interval těch dotazů. Jo? Takže já jsem se ptal před měsícem a už to prošlo. Tady nám chybí asi kontext, to samé se stalo Amazonu. Aha, dobře. Dobře, co tam máme dál? Je super, že už všichni 3 operátoři nám umí na mobilních sítích IPv6, ale získat veřejnou IPv6 adresu nebo větší prefix než /64 je téměř nemožné. Abych skoro vynechal to slovo téměř.
Téměř, ano. O tom bude vědět jako Radek Zajíc, když se ho zeptejte, nicméně je to pravda, ta 64 je typická pro jedno mobilní zařízení na těch mobilních sítích. V okamžiku, kdy potřebujete něco víc, například otevřít tu ingress komunikaci, tak už se musíte bavit o tom, že máte jiný tarif, typicky nějaký biznis. Pak už se lze bavit o tom, že dostanete více adres, dostanete otevřený firewall pro příchozí spojení, ale už se bavíme o jiných penězích. Otázka teda, nevím, jestli to tady propálit veřejně, možná jo. Pokud vím, tak T-Mobile jako jediný do dneška pořád má jako otevřený ty IPv6, že normálně příchozí provoz tam chodí do normálního uživatelského zákaznického, mojí SIM karty Kaktusu. A teď je otázka, jestli to je chyba, nebo jestli to je záměr. Skoro bych řekl, že to spíš je takové nějaké opomenutí, že až si toho někdo všimne, tak to zakážou, protože někteří lidi začínají úplně vyšilovat, když třeba připojíte do IPv6 sítě, která má jako veřejný dostupnost internetu, tak se bojí, že vlastně když se zeptáte právníků své firmy, tak vám odpoví, že je lepší to nedělat, protože vám můžou někdo zažalovat, že se připojí do vaší sítě a někdo je hackne přes internet, protože mají děravé zařízení. Jo. Takže Já bych se přiklánil asi k té verzi, že to bude chyba ze strany toho T-Mobile, on je tím známý, oni například na custom APNC, když jste měli vlastní APN, vlastní připojení do internetu, tak oni nějakých 10 let zapomněli počítat data, takže my jsme měli v dobách, kdy data byly kapované na gigabyte, tak my jsme tam to točili v podstatě terabity. Dobře, to je zajímavá historka. Ještě tady asi poslední dotaz, zbytek odložíme někdy na později, protože nás tlačí čas. Znáte nějaký harmonogram na mé dotazy, odmíte odpovídat ohledně pody a už nedovolí ani vlastní ONT a jejich ONT nejde v bridge modu, jedině ND proxy. Já jsem na letošní ročník zval CTO pody pana Trčku, bohužel se neobjevil tady a podle informací, které mám přímo od něj, tak se chystá změna toho adresního plánu a zároveň se chystá změna v tom, že oni budou nahrazovat ty Huawei, které mají, to znamená all-in-one zařízení, které má v sobě switch, Wi-Fi a ONT, tak budou nahrazovat jednoduchým převodníkem něco ve smyslu terminátora, za který si budete moci nasadit vlastní router, ale ta nejzásadnější změna, která se opravdu chystá, tak to je to, že bude možné získat prefix 56 pro tu SOHO přípojku. Kdy to bude, je to hotové ze strany technické, ale ten rollout nebyli mi schopni ještě zodpovědět, kdy to bude. Každopádně mělo by to začínat v Praze. Tak jo, zbytek otazů odložíme na později, třeba se k ním ještě někdy dostaneme. V každém případě díky moc, Radim Friedl.